Vítám vás u sledování videoseriálu Jak na kontingenčky, který si klade za cíl ukázat možnosti využití kontingenčních tabulek v Excelu. Moje jméno je Petr Vadlejch a budu vás tímto videoseriálem provázet. V předchozích dílech jsme si ukázali, jak vytvořit základní model kontingenčky, jak změnit souhrny a jak využít kartu návrh. Nyní přichází ten pravý čas na využití tzv. Filtru sestavy, dříve stránkového pole. Pokračujeme v naší kontingenčce ukazující různé částky za služební cesty zaměstnanců do jednotlivých zemí. Ze sekce řádky přetáhneme pole jméno do sekce filtry. Nad kontingenčkou se ukáže nové filtrovací políčko. Právě filtrování je jedno ze dvou využití této sekce. Běžné filtrování je možné nastavit i u jiných částí tabulky. Tento má ale hlavní prioritu. Říkejme mu nadfilter. Použijeme ho pro zobrazení detailu výpočtu jen pro konkrétního zaměstnance nebo více zaměstnanců, pokud zaškrtneme možnost vybrat více položek. Nakonec opět zobrazíme informace pro všechny zaměstnance. Mohli bychom takto pokračovat přetažením i jiných informací do sekce filtry a specifikovat naše hledání. Druhé, méně známé využití této části kontingenčky spočívá v tom, že s její pomocí vytvoříme nové listy pro každou jednotlivou hodnotu ve filtrovacím poli. Získáme tím snadno nové kontingenčky s vybraným detailem. Provedeme to příkazem na kartě Analýza. Rozklikneme šipku u tlačítka Možnosti a zvolíme Zobrazit stránky filtru sestavy. Vybereme, jaké pole použijeme, v našem případě je zde pouze jméno. Po potvrzení tlačítkem OK se již vytvoří nové listy s detailními kontingenčkami, které můžeme procházet. Můžeme nyní například poslat detail každému zaměstnanci s jeho výpisem služebních cest. Jistě uznáte, že bez tohoto nástroje by kopírování kontingenčky a filtrování v každé zvlášť zabralo mnohem více času. K tomu je filtr sestavy. Příště se podíváme na další skvělou funkcionalitu kontingenčky a tou je automatické seskupování datumu a čísel po intervalech. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.